Dragon's Dogma 2 je tu a i když jde o největší RPGčko roku 2024, jde taky o hodně specifický RPGčko. Já dohnal Resty, dokoukal jsem seriál Dragon's Dogma, hrál první díl a nakoukal tuny videí o dvojce, abych vám připravil opravdu destilát 10 nejdůležitějších bodů, který fakt chcete znát, než si Dragon's Dogma 2 zahrajete, nebo než si tuhle hru vůbec budete koupit. Na streamu www.twitch.tv/korporace budu Dragon's Dogma 2 hrát už od 22. března, což je release, a pojedu přes celý víkend. Na tom samém Twitchi se mě hodně lidí ptalo na různé věci kolem nové hry. Nejčastější dotazy, proto spolu rychle projedem jako první bod. Je to Souls hra? Ne, není. A to z několika důvodů. Hra není totiž tak obtížná a podle všeho má být obtížnost Dragon's Dogma 2 dynamická. To znamená, vy tu obtížnost neuvidíte, ale na pozadí by hra měla jemně upravovat enemáky, jejich obtížnost nebo dokonce počet. A to tak, že když jste v pohodě, trošku přitvrdí a když jste uvízli v kempu v noci a mlete z posledního, trošku poleví. Navíc to ani není systém měny v podobě duší a ani systém checkpointů a resetování příšer. Ty se sice v Dragon's Dogma respawnují, ale různě. Malé za den, dva, ty větší příšery potom jim to trvá trošičku díl. Plus vemte v potaz, že v Dragon's Dogma 2 netuníte jenom svoji postavu, ale i svýho póna a neustále dobíráte další dva póny do čtyřčlenné party. Tak, to snad máme ze stolu. Je to jako Skyrim? Má to být dvakrát cca větší než Skyrim. A má to být open world? Jako Skyrim, ale boj bude úplně jinde, než to trošku legrační pižlání ve Skyrimu. A má to tolik mechanik oproti Skyrimu, že byste tím upřímně spíš novou pecku od Capcomu urazili. Ale v pojetí sandboxového světa a možná i vyprávění by se to Skyrimu mohlo trochu blížit. No a poslední, má to multiplayer. Ne, je to single player hra s malým přesahem do mulťáku, který si probereme, až profrčíme mechaniku pónu. Jak je character creation vymakaný, jakýho já budu mít Ryzena a hlavního póna a jaký boží výtvory zvládla komunita, jsem už rozebíral v jiném videu, když tak mrkněte. Tady se chci ale trošičku zasoustředit na to, že ty všudy přítomný hejblátka nemají dopad jenom na vizuál, ale i na gameplay. Čím větší postava, tím víc toho ta postava totiž unese. Teda i těžší zbroj a podobně. A to, kolik toho unesete, budete v téhle hře dost často řešit. Zase se vám ale nebude tak doplňovat rychle stamina a tu potřebujete na sprintování a všechny speciální útoky. Stamina se zase rychleji doplňuje menším obratnějším postavám. Sprintovat to taky budete totiž často, vzhledem k tomu, že tahle hra má hodně omezený fast travel. Těžká volba? Vím. Nebude první, ani poslední, ale o tom ta hra taky trochu je. Mimochodem, věk by prej taky měl částečně ovlivňovat vaše dialogy s různýma NPCčkama ve světě. Tak jsem zvědavý. Na začátku designujete póna, který bude vaší hlavní postavu Ryzena doprovázet. A navíc tenhle pón se stane součástí množiny pónů, ze kterých budou moct vybírat ostatní hráči. Váš vlastní pón má povolání, tedy takzvaný evocation, který mu vyberete a hlavně, a to je hodně důležitý, leveluje společně s váma. Do party ale můžete k Ryzenovi a vlastnímu pónovi přibrat další dva póny od ostatních hráčů. Nebo teoreticky z předpřipravených pónů přímo v rámci příběhu. Každý pón má nejenom svoje specifické evocation, takže povolání, ale i vlastní ability, který je dobrý hlídat. V jedničce, když jsem ji zkoušel, se mi povedlo naverbovat mage s tím, že mám healera, jsem v pohodě a všechno dobrý. Jenže on neměl healovací spely, ale byl spíš na magické útoky a já byl high. Vyhledávat budete moc póny přes speciální přivolávací kámen. Póni se od vás učí, ale zároveň vám i radí, co máte dělat, jak případně útočit, když si nevíte rady, což mi přijde docela dost cool. Souboj navíc využívají komba, třeba vám podrží příšeru, abyste jí dali větší zranění, protože se nemůže hejbat a podobně. Ovládat svoji partu taky můžete základníma příkazama jako jdeme, pojďte zpátky nebo teď mě healujte. Póni ale umí i další věci, třeba cizí jazyky, takže vám můžou pomoct i příběhově. Například pón, co umí elsky, vás bude doprovázet do elfího háje. A vy najednou nebudete rozumět jenom šílenou hatmatilku, ale dialogy začnou dávat konečně smysl. Stejně tak váš hlavní pón, kterýho si někdo půjčí z hráčů, se učí zatímco vy jste offline. Takže pak vám třeba řekne, tenhle úkol už jsem dělal, někde jinde s někým jiným a dovede vás na mapě přesně kam potřebujete. Navíc by to měl být i systém drobných dárků, který vám můžou hráči po těch pónech poslat.
K rychlému zorientování se v povolání slouží zase jiný video, který už na korporaci najdete. Tady ale seznam jednotlivých klas trošičku rozvedu. Na začátku máte možnost jen 4 základní, to znamená Mage, Thief, Archer a Fighter. Ve hře pak můžete povolání svobodně měnit, a to i na ty pokročilejší, které se vám zpřístupní až později. No a pak levelujete hezky od začátku novou klásu, tedy Vocation. Nevím, jestli druhý díl bude mít stejnou mechaniku jako jednička, kdy úvodní klása dala vaší postavě na úplném začátku i nějaký základní statistiky. Což vám mohlo maličko ublížit, protože pokud jste teda začali hrát jako mák a pak třeba jste přerotovali na Warriora, cítili jste, že na to nejste úplně talentovaný, protože ty statistiky trošku nefungovaly. Tady by to podle všeho ve dvojce snad mělo být trošku svobodnější a já klepu na zuby. Levelujou se tady dvě věci. Vocations, teda povolání, za takzvaný body disciplíny. Za ty si pak kupujete nový povolání nebo skilly pro daný povolání, a případně pak taky globální skilly, které vaší postavě zůstanou, i když budete měnit vaše zaměření jak na běžícím pásu. No a pak jsou tu body zkušenosti. Těch bude mnohem víc samozřejmě, budete jich sbírat mnohem víc a za ně automaticky levelujete. Nic nikam nenaklikáváte, nerozhodujete, prostě se vám jenom zvedají staty. Hotovo. Základní story má být tady trošku jiný než v Dragon's Dogma jedničce nebo anime seriálu, o kterém jsem taky mimochodem dělal další video. Celkovej lore světa je totiž takovej, že je mnoho paralelních světů, kde je v každém tom světě podobný princip. Vždycky tam je Seneschal, což je něco jako Bůh, vždycky Arisen, vždycky Pony a vždycky Drak. Ale story můžou být po každý trochu jiný. Za mě je to teda hodně amatérská klička, jak si tu scenaristickou volnost ospravedlnit, ale dobře, přivírám obě oči a budem to žrát. Kromě boje je pro vývojáře Dragon's Dogma 2 základem průzkum. Průzkum, ve kterém vás nikdo nevede za ručičku. A s tím souvisí i váš příběh, který spíš, řekněme, skládáte z různých útržků. Jasně, je tu základní narrativní kostra, která vám jasně řekne, proč tu jste a co vlastně tady vaše postava dělá, ale většinu vedlejšáků si prostě musíte najít sami. A podle všeho se v nich dá krásně ztratit. Stejně, jako se dá ztratit na mapě, kde nemáte žádný velký ukazatel, kudy jít. Což povyšuje hraní hry na opravdový dobrodružství, ale je mi jasný, že to nemusí být pro každýho. Jo, a když jsme u těch questů, ty mají taky jednu realistickou a velice nepříjemnou vlastnost, ale k té se dostaneme až za chvíli. Pokud vám tohle video přijde informativní, budu rád, když ho podpoříte lajkem, odběrem nebo třeba komentářem, pokud jsem, já nevím, třeba něco zásadního o Dragon's Dogma vynechal, nebo zapomněl zmínit, nebo jsem řekl špatně. A taky děkuju 10 podporujícím lidem tady na YouTube, který mě podporuje finančně. Moc krát děkuju. Mají za to emoty, ty dvojky, dokonce úterní video vidí o den dřív. No a taky mají můj neskonalý vděk. Ten pro ně je samozřejmě nejdůležitější, aspoň doufám. Až budete Dragon's Dogma 2 hrát, dám vám radu. Plňte questy ideálně hned, jak můžete. A pokud jich máte víc najednou, zkuste se na chvilku zastavit a přemýšlet nad tím, který už podle zadání nebo naléhavosti může být asi v dané chvíli nejzásadnější. Může se vám totiž stát, že někam dojdete, abyste osvobodili, já nevím, třeba vězně. Ale když vám to bude dlouho trvat, už ho třeba dávno zabili, nebo prodali, nebo umřel hlady. Vím, někoho taková věc může naštvat, proto tohle video a tyhle informace. Ale pro mě je to zase další krok k imerzi, když se to nebude opakovat u každého druhého úkolu, to může být docela super. Noc v Dragon's Dogma 1 je úžasná herní zkušenost, kterou bych si přál ve vícero hrách. Protože během noci fakt moc daleko nevidíte. Když máte lucernu, přitahujete pozornost. Když nemáte, nevidíte už vůbec nic, ale můžete se třeba orientovat podle ohně banditů někde v dálce. Noc je tady fakt problém. Nejenom, že blbě vidíte a díky tomu teda můžete hůř improvizovat i v boji, ale i nepřátelé bývají silnější nebo třeba úplně jiní v noci než ve dne. Takže bacha na to a svůj hrdinej vejšlap aspoň maličko naplánujte dopředu. Healovat můžete buď vy nebo vaši póni během souboje, pokud na to mají daný skill. Hlavně to teda budou hádám nově Magic Archer a postaru Mage. Jenže ne vždycky to půjde do plných, protože když postava, ať už váš pón nebo vy, dostane velkou ránu, snižuje se vám maximum životu. To půjde určitě řešit i nějakýma bylinkama nebo jídlem. Ale bacha, to se tady opět v rámci imerze po nějaký době kazí.
A můžete se tím i otrávit. Takže pokud máte nějaký dobrý jídlo, moc s ním nešetřte. Já jsem hlavně zvědavej, jak bude vyřešený stav, kdy vám pón padne na zem, jestli ho prostě jenom zvednete nakliknutím jako v jedničce, nebo vám pón na chvilku odběhne, aby se vyhýloval a za chvíli se zase vrátí do boje, jak jsem našel v některých diskuzích. Tohle je zatím ale jenom spekulace. Každopádně to může hodně ovlivnit obtížnost soubojů, takže jsem zvědavý. Jedna z dalších věcí, kterou můžete ze začátku trochu přehlídnout, je fakt, že na všechny potvory můžete jít různým způsobem. Jasně, nejčastěji je to prostě rozsekáte pomocí svých skillů a správně navolenou kompozicí vaší party. Ale dost často jsou nepřátelé imunní na určitý útoky a tak jim budete muset líst na záda, bodat do očí nebo jiných citlivých míst, nebo si můžete pomoct přímo prostředím. Vzít goblina na ramena a hodit ho z útesu, nebo na něj hodit kámen, nebo třeba prolomit přehradu a všechny ty velké bestie spláchnout a máte hotovo. Tohle je jedna z věcí, kterou hra sama neříká a proto se tu u ní zastavuju. Neprozkoumávejte jenom mapu, kopky, doly, vesničky, ale i mechaniky, kterými si můžete v soubojích pomoct. Poslední bod vlastně vyplývá ze všech předchozích. Za mě 100% run není skoro možný. Neberte mě prosím za slovo, určitě se najde někde nějaký magor, který to dá. Hádám, že to bude někdo z Jižní Koreje a bude to maximálně týden po releaseu, než to zvládne. Ale můj point je, že hra je nadizajnovaná tak, že některé věci prostě minete. Buď je přehlídnete, nebo obejdete, nebo se vydáte úplně jinou cestou příběhu, skillů, kompozice party a je nutný to brát v potaz a vědět předtím, než se do Dragon's Dogma 2 pustíte. Pokud jste totiž komplecionista, tahle hra vás taky může hodně naštvat. To je za mě vše. Další videa určitě přijdou, chci vyhodit ven první dojmy, pak nějaký finální zhodnocení, přemýšlím o tom, že bych, nevím, rozebral story nebo jednotlivý vocations, což jsou ty povolání. Řekněte si sami v komentářích, prosím, co by vás ze světa Dragon's Dogma 2 bavilo a zajímalo. Každopádně od 22. to pařím na svém Twitchi, kde jste srdečně zvaný. A pokud třeba váháte, tak se aspoň můžete mrknout, jaký to je, a být přitom. Díky a zase příště. Čago. Pokud vás zajímá Dragon's Dogma 2, doporučuji tady po pravé straně video s popisem základních povolání. A nebo mrkněte na něco úplně jiného, první video z mý nový retro série, kde probírám historii vzniku staříčkýho Prince of Persia.